What? Monsieur, où est-ce que j'attends mon bain? Ah, j'ai oublié. Jo, někdo teď bude mít nejzajímavější dialog, tak se vrátím do toho. Hehehe. Jsem vzal, baron. Jojo, všichni byli mě. Jej, má Max! Myslím, že je to teda maximum, ještě to myslím, že jde dál, to je... Musím dělat na papír. Kdy pátý level se? 16. Wisdom. Pam. Computer use that not awareness. Bych měl mini. To je to hezké. Dva. Něco, co bych mohl ukrást? Nějaká matula? Ne. Dialog? To ask about the reward you gave. I have bills to pay. I saw a strange computer in the Shadowlands. It is older than the forest. It created the trees. Encountered some Mandalorian hunters in the Shadowlands. I should be going. Granát, prosím.
Have anything more to say about yourselves, Almer? Why did you request to take Bacchus? I'm sorry, we can stay on Kashyyyk longer. I wish you well, Lord Kirkoni. What can I do? Bro. What? Take reference, yeah? To je všechno nezabilo to. Tak, jdeme se podívat, jak to vypadá všechno. Kurně, tady má aspoň dostatek dřeva. Kdyby měli hlad, můžu okusovat kůru. To by se hodilo dětem v Africe. Ježíška mi nechce odpovědět na otázky. Thank you.